Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude vlog. Připravila jsem si pro vás pár dní, kdy takhle jsem doma a co dělám a co jím a jak pracuju a já nevím, co všechno tam bude. Takže jdeme rovnou na to. Beni, kde je Beníček? Tady je. Máko ti kokínko, vzal ti ho? Vzal ti kokínko, ano. My tady pečeme, řekni. My tady pečeme? No jo, no jo. Omlouvám se za to oranžové světlo, mám tady režlovou lampičku nad ostrůvkem a ona je taková hodně domněděna. Ale přišly mi obaly, tak se chci pochlubit. A přišel mi takhle na iPhone tady ten mramorový, řekněme, nebo takovej postříkaný, jak kdyby ničím, takhle tou černou. Jsou hodně takový tlustý, bytelný, takový fakt jako úplně pevný silikon, jsou úplně obyt z eBaye. Můj jediný požadavek na ten obal byl ten, že chci, aby tam byl takhle zabudovaný už ten prsten, protože jak ten telefon mám velký, já mám iPhone 7 Plus, tak on je obrovský. Zároveň tam je takhle se to posouvá. Zároveň tam je takhle taková sponka, o kterou si to vlastně můžete takhle hezky opřít ten telefon, takže to je úplně fakt skvělej, bytelnej. Tenhle vypadá takhle a druhý, který jsem si teda teďka dala na mobil, tak ten vypadá takhle, takovej květinovej s růžemi. Nikdy by mi nenapadlo, že budu mít takovejhle obal, by the way, ale tak nevadí. Fakt se mi líbí, takhle černej a vypadá úplně fakt bytelně, kvalitně, úplně jsem z něho nadšená, takže já se takhle nechám posunutý, no a jsem z toho nadšená, je to fakt takový těžký. Já tady mám udělaný mafiny, ty mafiny jsou udělaný z vajíček, z mandlové mouky, jemně namleté, potom jsou namleté mandle větší kousky, potom tam je kypřící prášek a borůvky, to je myslím všechno, takže takhle bez mouky, jakoby klasické, hodně se tam používá takhle ta mandlová mouka nebo kokosová mouka, takže ty dvě se tam hodně používají. No a já jsem jich udělala takhle ze třech vajíček, tu mouku jsem tam dala myslím 100 gramů, nebo 50 gramů mouky, 50 gramů těch nadrcených mandlí, takže 100 gramů takhle té tuhé hmoty a zbytek tak od oka. Hrst borůvek a mám to takhle na celý ten pekáč. Udělala jsem si asi, myslím, ve středu nebo kdy takhle kokosky, řekněme. Nemusíte to vidět, to vidět. Je to jenom mascarpone, kokos a uvnitř je mandlička. Je to jak takový Raffaello, nevím, co jsem řekla, kokosky, no, jako je Raffaello. Je to strašně dobrý, je to takový sladoučký ten kokos. Já jsem jednou dala folii na okno, tak tady taky, takovou polokrůhlednu, že zároveň to světlo jde dovnitř, ale zároveň sem takhle nikdo nevidí, jako my máme pár sousedů, jsme fakt na okraji města, ale je takový občas nepříjemný. A potom takhle nahoru, nic zase není.
Do Parížku? Jo, to tam hoď taky, určitě. Tak. A možná i ten potan z gauče. Já jsem teďka vysála, Tomášek sundává záclony a půjde vytřít. Já jsem upřela všechny ten prach tady na té straně, takže ty jdu utírat prach na druhé straně, on tady zatím vytře. A máme takový hromadný uklid dneska, tady už nachystaný nějaký vánoční dárky, to nemůžu ukazovat. Velice vánoční uklid, ne? Co jsem řekla? Hromadný. Vánoční uklid. No a tady jsem ještě přilepila ty nálepky na okna, tady se taky už sundaly záclony a tady jdu uklidit tohle prach, protože tady jsem utírala včera stůl, tady mám pověšené nějaký věci, to pozbírám všechno, takže utřu prach tady a tom se pomalu přesune sem vytřít, takže tak nějak na sebe navazujeme, tady odpadky vyhodit, tady mám oříšky, co mi přišly ze svět plodů, úplně úžasný, ty vám ukážu určitě někde, protože jsou fakt krásný, mám už vám ukázat i teď, teďka na to vánoční pečení úplně ideální, bejčku fuj, takže já jsem si odsypala nějaký už do skleniček a tohle zbylo takhle bokem, takže to používám na pečení, už jsem udělala i nějaký těsta, ty mám vlastnit, já vám taky ukážu. Mám tady takhle čokoládový, kakaový s holandským kakao a potom druhý, tak to jsou nějaký pecky, jo, čokopecky z Instagramu, tak ty jsou bez cukru. A tady nahoře tam mám zabalený linecký a vzadu a potom rohlíčky a potom ještě tady jedno nějaký taky z toho apetitu, dvě z apetitu jsem zkoušela. No a tak v kuchyni je brutální bordel, já jsem dělala takhle i věnečky včera, to jste taky mohli už vidět. Tady adventní, já jsem se docela, že ho chci takovej přírodní. Přemýšlela jsem nad tím, že tam dám i já jsem tady nachystaný, ještě jsem to neuklidila, že dělala do večera. Měl jsem nachystaný takhle i různé baňky, že bych na to přidala, ale nakonec jsem chtěla, aby to bylo takhle přírodní, takže akorát jsem tam dala ty mašličky, tady ty zlatý, aby to bylo trošku slavnostnější. Takže to je jeden věnec. Tohle jsem základ, jsem koupila vísku, ty hvězdičky, ty jsou z Kiku, prostě oříšky, šišky nazbíraný ručně a mašličky, ty jsou takové z Teska, nějaký set, ale už třeba z Loňska nebo z někdy. A ty svíčky, tady ty jsem tam dala schválně, tady ty, to jsou takový ty velký černý venkovní, oni totiž hoří dlouho, takže nechtěla jsem nadávat nějaký vysoký nebo takovýhle ty válečky, chtěla jsem, aby to bylo nízký takhle. Takže obalila jsem to provázkem, aby to nebylo takový ošklivý. Takže to je nachystaný. Tady jsem si nechystala, to je taky zisku. A dala jsem tam takhle svíčky, trošku jsem to zakapala voskem a zastrčila ji tam. No a tady jsem udělala ještě takový jeden rychlý věnec, ten mám strašně ráda, takhle z toho, nevím, co je nějaká sláma, nějaký takhle ty stonky. A taky jsem dala jenom šišky a mašličky. Ještě jsem přemýšlela, že tam tady to zelený, ale mi se to prostě na to nelíbilo, mi se tomu nehodilo, že to je takový strašně umělý na tom. Takže tak, takže to mám hotový, tady takhle jsem si dala tu fólii. Zítra Tom koupí držák na televizi, takže přiděláme tady takhle televizi, ať ji nemám už položenou takhle na zemi. Ty letráky ty se dají pryč prostě a skřínka. Už mám vybranou z IKEA, takhle tři vedle sebe, s tím, že jsou zavřený a uprostřed je jenom takhle ten set-top box, na ten prostě na to přehrávání televize. Akorát na čím ještě přemýšlím, jakou tu banu vybrat, že jestli teda, jestli byla ta lesklá bílá, ale zase jako bílá na bílé stěně nevypadá to úplně hezky, takže buď tohle nějak máme nějakou tapetu, nebo to nějak vymalujeme, nebo asi koupíme nějaký ten jináčí dekor, to ještě uvidíme, ještě tam půjdeme vybrat ten dekor, no.